Takže čau, mé jméno Ondrovlček a já vás vítám u dalšího videa. Ještě než tohle video vůbec začne, chtěl bych se vám omluvit, že dneska možná vypadám celkem unaveně, možná můj účest je celkem na nic, ale je mi to úplně jedno. Včera, 28.4. v sobotu, byl totiž YouTubering v Praze, na kterém jsem byl a bylo to něco neskutečného. Samozřejmě byl jsem tam jenom jako obyčejný návštěvník, ale lidi, kteří za mnou přišli, zkrátka jednoduše bylo jich tolik, že jsem nevěděl, co dřív dělat. Tu akci jako takovou jsem si opravdu užil, protože to, že jste za mnou chodili pro podpis, pro fotku, pokecat, pochválit mě, cokoliv, mě neskutečně motivuje a nevím, co říct. Pokud se na to někdo z vás, kdo má se mnou fotku nebo tak, prostě mě tam viděl, byl tam, díváte, tak vám neskutečně děkuju. Mimochodem, budu asi i na YouTuberingu v Brně příští týden, myslím, že to je 5. května, takže pokud i tam bude někdo z vás, kdo mě zná, sleduje, určitě přijďte, nebojte se, nekoušu. Tímhle nemám jak. Ale teď už se dostaneme k dnešnímu videu. Určitě někteří z vás, teda asi většina, znáte Lacka, Ladíka, Laciho, Anděla. Ano, kdo by ho neznal, pošťák ze Superstar. Tento kluk si zažil v životě opravdu strastiplnou cestu, řekl bych. Se svou maminkou, která je těžce nemocná, prožívá něco, co si my normální lidé, v úvozovkách samozřejmě normální lidé, ani nedokážeme představit. Nebudu tady nějak zmiňovat jeho příběh, kdo ho zná, tak ho zná, myslím si, že většina z vás o něm ví dost. A je to pro mě neskutečně pozitivní chlapec, i přesto všechno, co se mu v životě děje, strší optimismem, nebudeme si nic nalhávat. A přijde mi opravdu strašně nechutné a ubohé takové to přiživování se na jeho jméně. Ano, teď si řeknete, ale Ondro, ty se na tom přiživuješ taky. Ale já se to aspoň tentokrát snažím udělat pro dobrou věc. Protože, jak za chvilku uvidíte, tentokrát to bude čet na Instagramu. Na Instagramu mi napsal Ladislav Anděl, který během pár dnů dosáhl 25 000 sledujících. Asi během 3 dnů a pořád mu to rostlo, než lidi nějakým způsobem zjistili, že ten účet je fake a snažili se ho nahlašovat a tak dál. Tak jsem si řekl, že pomůžu dobré věci, protože když ten fake účet nahlásí opravdu hodně lidí, ten účet prostě zmizne. A jelikož já mám pravého Lacka na Facebooku, tak jsem si s ním psal a říkal, že ten účet na Instagramu je fake a že on má nějaký, který nepoužívá, ale už ho používat začal tam i streamovat, takže jsme zjistili, že ten jeho pravý je ten, který je pravý. Pokud to teď nechápete, uvidíte to za chvilku. Ještě než se pustíme do toho samotného chatu s tím fakem, tak vám teď tady hned dávám jeho Instagram. Pokud máte Instagram, tak tam prosím běžte a nahlašte ho. Instagram budete mít dole v popisku a tady vám vybíhá určitě teďka momentálně jméno. Udělejte to proto, protože tenhle kluk si to opravdu nezaslouží. Takže tentokrát je to tak, že už od samého začátku vím, že ten účet je fake, ale já bych to možná ani netočil. Každopádně tenhle kluk, nejspíš kluk, mi napsal sám od sebe první zprávu. A my už se pomalu vrhneme na to. Ještě chci říct samozřejmě poslední věc. Dejte tady like, pokud se vám video bude líbit. Myslím si, že 5000 lajků pro pravého Laciho si to určitě zaslouží. Dejte mi odběr, pokud ještě nejste v mé úžasné Vlček family. A teď už se opravdu vrháme na samotný chat. Ano, většinou je to samozřejmě tak, že první zprávu píšu já, když chci nějakého fejka odhalit nebo něco podobného. Tentokrát je to úplně o něčem jiném. Už jenom v tom, že to není na Facebooku, ale na Instagramu. A taky v tom, že jak si můžete momentálně už všimnout první zprávy, nenapsal ahoj, nenapsal zdar, žádný pozdrav, jednoduše napsal otázku SFS. Teď si mnozí z vás určitě říkáte, co to je? Teda asi určitě minimálně vy mladší, protože třeba Instagram nepoužíváte, nebo tyhle pojmy jednoduše neznáte. SFS je zkrátka z anglického spam for spam a používá se to v takových případech, že se dva třeba známější lidé, prostě lidi, kteří mají více followerů, navzájem sdílí a takhle si navzájem prostě pomáhají. A jelikož on měl opravdu velký nárůst, během 3 dnů ho fakt sledovalo skoro 30 000 lidí, tak jsem si říkal, že bychom to třeba mohli zkusit. Ale nešel jsem do toho. Jako ano, já jsem ho na chvilku sdílel, ale to jsem ještě nevěděl, že to je fake účet. Ale to už bylo před nějakou dobou.
Teďka mi napsal znova, tak už jsem si řekl, že to tak prostě nenechám. Předtím jsem to samozřejmě nemohl vědět. Ale nějakou dobu jsem mu ještě neodepsal, protože já moc žádosti o zprávy nekontroluju, ale zrovna jsem ji zkontroloval a byl tam tenhle fake Ládi, tak jsem si říkal, dobrý no, protože předtím už jsem si ho odstranil samozřejmě. Tak napsal ještě takové to debilní srdíčko, omlouvám se za to slovo, ale prostě je to tak. Já jsem mu na tuhle zprávu odepsal, no dobře, můžeme dát klidně, protože samozřejmě jak říkám, proč ne? Ale ne, nebojte, znova už bych to neudělal a zjistíte, že jsem to ani neudělal. Na tohle nám totiž odepsal, ok, ale začni ty, prosím tě. A znova s tím blbým srdíčkem, jakože prosím tě Ondro, přestaň mě ignorovat. Ne, tohle takhle prostě nefunguje, lacíku. V uvozovkách až už asi po páté v tomhle videu, ale to je momentálně úplně jedno. A říkal jsem si, sakra, když si první zprávu napsal ty, proč bych měl začínat já? A něco podobného jsem taky napsal. A proč bych měl začínat já? Ty jsi mi napsal. Vždyť vůbec nejde o to, kdo začne. Ale chápu, asi si chtěl mít jakýsi náskok, aby ode mě tobě přišlo více lidí a ty si to pak jenom tak trošku využil. Protože opravdu každých pár minut mu přibývala stovka nových lidí. Je to neskutečné, jak se tenhle fake dokáže šířit. A protože je opravdu hodně diskutovaný, tak se tomu vůbec nedivím. Ale dle mého názoru je tohle opravdu nechutné svinstvo. A on si samozřejmě hned z začátku myslel, že se nějak zlobím, tak mi napsal, dobré, sa nehněvaj, tak já začnem. Tak jsem si řekl, dobře, tak se přece jenom rozmyslel a začne on. Samozřejmě já nejsem takový, že bych mu to neoplatil, takže když vidím, že by mě sdílel, tak bych automaticky udělal to stejné. Protože takhle to prostě na tom Instagramu chodí, co si budeme povídat. Tak jsem napsal, tak začni a dej mi vědět. To dej mi vědět jsem ani psát nemusel, protože vlastně když vás někdo sdílí a v tom story vás označí, tak se vám to v té zprávě ukáže, takže kdyby to udělal, já to automaticky vidím. Ale jak si můžete všimnout, nic neudělal a odepsal nám jenom OK. Tak jsem čekal asi 5 minut, jestli se něco vůbec bude dít, a nebo ne. A samozřejmě, pokud nevidíte další zprávu, asi se nic nedělo, logicky. Ale naopak, trošku si to rozmyslel, jak si můžeme všimnout, a napsal, a nebo radšej nie. Což upřímně už vůbec nechápu jeho pochody a myšlenky v hlavě. Nejdřív mi napíše, že chce sdílení, potom, že mám vlastně začít já, nakonec, že začne on, a nakonec to vůbec neudělá. Sakra, kde jsme? Kde to žijeme? Tohle přece není absolutně normální, takové chování. Víte, tohle je nějaké 10leté děcko pro boha. Omlouvám se, jestli vypadám trošku vytočeně, ale tenhle fake mě ze všech fakeů, kteří na tom internetu byli, zatím štve opravdu nejvíc, protože já toho kluka naprosto zbožňuju a tohle, když mu někdo dělá, mi neskutečně vadí. Vím, opakuju se už asi po 10., ale nemám to rád. Už jsi to rozmyslel, jo? Nějak rychle. Chtěl jsem být na něho takový trošku drzejší, protože podle mě si takovéto milé zacházení vůbec nezaslouží. S tím, co dělá, s tím, jak se chová, prostě ne. Tohle po mně nemůžeš chtít, chápeš? Já se tomu musím jenom smát, protože to, co on odpovídá, to absolutně nedává smysl. Ně, ale nemám to za potřebí. A asi myslel jako, že zapotřebí, já nevím, nepřipadá mi ani, že umí nějak dobře tu slovenštinu, protože prostě neumí. Asi to bude takový poločechoslovák, nějaká taková míchanice, já fakt nevím. Tak jsem si řekl, dobře, když to nemáš zapotřebí, tak proč mi sakra píšeš? Přesně to jsem napsal. Dobře, tak nechápu, proč jsi mi teda napsal. Ano, psal jsem tam vždycky takové ty vysmáté smajlíky na odlehčení situace, protože jinak bych se musel tak neskutečně nervnout, že by tady ten pokoj a třeba i ten mobil asi vybuchnul, protože já jsem v těchto věcech dost cholerický. Tohle mě dokáže opravdu naštvat a ať na to máte názor jakýkoliv, kdokoliv, je mi to celkem jedno, protože tohle mi vadí. Další zpráva od něho byla, nech to tak, jak sa darí jinak. Nechápu, proč se mě na tohle ptá, to bych se spíš měl ptát já tebe, když jsi v té superstar. Ty mě vlastně nejspíš ani neznáš, já tebe ano, ale to je logické, když jsi byl v televizi a já jsem jenom na YouTube. Mě každý znát nemusí, bohužel. Ale dobře, snažil jsem se být milý, protože jsem stejně věděl, že za chvilku mu budu psát pravý názor na něho, že vím, že to je fake a že takhle s lidma prostě si zahrávat nebude.
ne. Jo, celkem to ujde a tobě se daří v Superstar a tak? Celkem mě to zajímalo, co mi na tohle odepíše pan Lacík. Hej, hej, postupil jsem. Teď jsem si řekl, sakra, vždyť v minulém kole vypadl, tak proč by mi psal, že postoupil? To ani nedokáže sledovat tu Superstar, ten člověk, co se za něho vydává? A nebo si ze mě opět a jednoduše dělá srandu, protože tohle už přestává být normální úplně ve všech směrech. Tak jsem napsal jen tak jako zlehka, decentně. Aha, já myslel, že si v minulém kole vypadnul, protože to tak je. Já jsem si to nemyslel, já jsem to jenom tak ze srandy napsal, jakože jsem si to myslel. Přitom víme, že v tom duelu vypadl. Teda aspoň my, kteří to sledujeme, nebo máme jednoduše takový lehký přehled o situaci, jak se tak říká. A tahle zpráva, kterou mi napsal, ta mě sundala úplně kompletně. Z té zprávy jsem prostě padnul do kolen. Ně, to bol feak, fík, ani nevím, jak to mám číst, z bulváru. Prostě ono se odvysílá normální kolo Superstar, a tady ten člověk napíše, že to byl fake z bulváru. A ty si myslíš, že tady tohle jednání ti někdo bude žrát a uvěří ti? Možná někdo na stejné hladině demence, jako máš v té hlavě ty. Nezlob se na mě, ale musel jsem to takhle říct. Co? Však minulou neděli v duelu jste vypadli oba dva. A opět ty vysmáté smajlíky, samozřejmě Lacimu jsem to neskutečně přál, protože kdyby byl v tom semifinále nebo v tom finále, já bych mu ty SMSky posílal. Tady to nemyslím tak, že bych se mu vysmíval, že vypadl, ale jenom tak, že vím, že to prostě není on. Aha, jej, ty myslíš toto, no ano, vypadal jsem a moc ma to mrzelo. On napíše dvě zprávy předtím, že postoupil, že to byl fake to, že vypadl, že to bylo něco z bulváru a najednou, že vypadl. Tak sakra, aspoň si urovnej v hlavě, co píšeš, protože si neskutečně, jak to říct slušně, trousíš do pusy. Tak to se ti nedivím, ale i tak ses dostal moc daleko a strašně mě těšilo, že se dostal tak daleko, i když opravdu mě mrzelo, když vypadl, ale co, myslím si, že už tak dokázal tolika lidem, že je pro ně jednička, že ho to vůbec nemuselo mrzet. A pokud se na to pravý Laci třeba dívá, tak neskutečně jsem ti fandil a fandím ti i tak do dalšího života. Jsi skvělý kluk. Teď napsal zprávu, kterou budu se trošku cenzurovat, protože tyhle sprosté slova já tam mít jednoduše nemohu. Ano, ale chcel jsem to vyhrát a prohrál jsem jedny. Myslíte, že takhle by se zachoval pravý Lacko? Nebuďte naivní, tohle už je tolik náhod, tolik nesouvislostí dohromady, že sakra víme, že to není on, pro boha. Tak jsem napsal, uklidni se, můžeš nechat šanci hned ostatním a nebýt hned sprostý. Protože přece, i kdyby to byl skutečně on a napsal by takovou zprávu, což by samozřejmě nenapsal, s jeho povahou to víme, ale přece je to jenom hra, je to jakási soutěž a když si prostě prohrál, tak bys musel nechat šanci těm ostatním. A vím, že on by takhle hned nenadával, tak na tohle odepsal jenom no dobré. A já jsem si říkal, tohle už ne, tohle už je konec, na to já už nemám, musím mu přece napsat, co si o něm myslím. Hele, stejně se mi nezdá, že to jsi ty. Vůbec nejsi milý jak v televizi, Laciho mám opravdu rád, ale ty furt s někým jedeš sdílení, sdílíš nějaké reklamy, moc se mi to nezdá. Teď vám tady střihnu pár obrázků, co tenhle fake účet sdílí na tom Instagramu. A řekněte sami, myslíte, že by tohle sdílel pravý Lacko? Ne, fakt ne. Hej, hej, som to já, omlouvám sa, za mé chování som dočený a mrzí ma velmi, že som nepostupil dalej. Ano, a proto si člověk, který udělá tenhle fake profil, sdílí reklamy a dělá všemožné blbosti a vydává se za tebe, samozřejmě myslím jako za pravého Lacka. Pro boha, prosím ne, musel jsem tady napsat, jak vypadá pravý Laci, že i streamuje na Instagramu a že tady skutečně máme jakousi jistotu v tom, že je to opravdu on. Bohužel nejsi, kdyby si to byl ty, tak se jednoduše takhle nechováš. Jestli tě zajímá pravý Lacko, najdi si Angial Ladislav Official a tam i streamuje a tak dál, takže je to on. Tenhle profil nahlašuji a doufám, že i spoustu dalších lidí udělá to samé. Teď to prosím opravdu běžte udělat, nebo až dokoukáte tohle video, znova vám tady dávám jméno toho fake účtu, bude i v popisku, takže se určitě podívejte, nahlašte ho a prosím vás lidi, pomožte dobré věci. Teď se k tomu postavil opravdu jako skvělý a pravý chlap. Ma to nezaujímá,
sa s tím treba zadus. Má vůbec cenu tohle komentovat? Já fakt nechápu, že se vůbec někým takovým štvu. Možná mě to štve z důvodu, že má za tak krátkou dobu tolik sledujících, které si absolutně nezaslouží, protože se jenom přiživuje na tom méně. Ach jo, napsal jsem mu poslední zprávu a tím to celé skončilo. Je celkem smutné, že máš takový život, že se potřebuješ přiživovat takovým způsobem zrovna na někom, jako je Laci. A v životě to opravdu nemá jednoduché. Budu doufat, že tě karma potrestá. Myslím si, že k tomuhle nemusí nic dodávat, všechno je v tom textu obsaženo. Co ještě bych rád vyzdvihnul, jeho odpověď, kterou taky nebudu komentovat, jenom se podívejte, co odepsal. A vemte si z tohohle videa, z tohohle chatu, prosím všichni, nějaký příklad do života, že takhle klesnout nechcete. Tak jo, já budu doufat, že se vám tohle video líbilo, pokud by se vám líbily i podobné videa, určitě mi to pište dolů do komentářů, na jakého dalšího známého člověka bych měl udělat takový jakýsi experiment. Protože tady na Laciho to momentálně opravdu sedí hodně, když je tak řešený. Ano, teď si znova řeknete, že se taky přiživuju, ale snažím se to udělat pro dobrou věc, aspoň trošku. Pokud se ti tohle video líbilo, dej mi like, pokud ne, tak mi samozřejmě dej dislike, to nějak přežiju. Pokud se ti líbilo hodně, poprosil bych tě o sdílení, například na Facebook, mezi své ostatní kamarády. Moc děkuju. Dej mi odběr, pokud ještě nejsi v mé úžasné Vlček Family a ten odběr jednoduše nemáš. A to bude už úplně všechno. S váma tady seděl dneska Ondra Vlček, nejlepší odhalovač fejků v České a Slovenské republice a u dalšího videa zase čau.